Čau lidi, máme tu další video. Dneska to budeme taky menší, kratší video, nebudu vám do toho moc kecat. Ale vezmu vás na závody v alpském lyžování, na světový pohár. Měla by tam jet i Ledecká i Vlhová, takže budeme fandit a držet palce našim. Takže teď už si užijte video ze závodu. Čus. Zdravím naši fanoušků z Lidlín. Cyplo, co nám řekneš? Vůbec nic dneska. We'll be right back.